My jsme měli výbornou první třetinu, tam jsme dali vlastně dva góly a do druhé třetiny jsme šli s dvoubrankovým náskokem, akorát zase ten náš chvilkový výpadek a srovnal se zápas. Naštěstí ve třetí třetině jsme zase dokázali jít do vedení a tam bylo důležité, že jsme ubránili tu přesilovku 5-3 ve třetí třetině a pak už jsme to dohráli dobře. Jako těžký to bylo ten zápas, ale třeba v Chomutově jsem měl víc toho. Určitě jsem strašně rád, že můžu chytat první ligu chlapů. A doufám, že vlastně se bude dařit dál týmu. No. Určitě si myslím, že mi to dost pomohlo. Tam ty tréninky, jsme byli vlastně i ve dvou na ledě tréninky, takže mám toho dost natrénováno. Když jsme tam přišli, tak to bylo dost těžký a naštěstí tam byl on. No. Jinak jako nevím, kdybych se s klukama začal bavit, já jsem takovej, se moc nebavím nejdřív. Pana Nováka znám tady z Brodu. A určitě tý juniorce Slávy vždycky strašně moc pomohl. My jsme vlastně měli 10 proher v řadě a nastoupil tam a začal se vyhrávat. Fanouškům chci hrozně moc poděkovat. Konečně přišli v hojném počtu a ty nás taky dost nakopli, si myslím. Určitě zase dobře z obrany. Přestat už začít namazávat a zase tam dát nějaký góly a to si myslím, že je úspěch. Těžký utkání určitě. Před zápasem jsme nečekali nic lehkého. A já, co jsem sem přišel, tak jsem byl docela překvapený, že už to první zápas s tím Šumperkem, že jsme hráli dvě třetině dobře, tak se nám to teda moc nevyvedlo a dneska zase začátek dobrý, vedli jsme 2-0, pak soupeř se na nás vždycky dotáhne, uděláme nějaké chyby nebo trošku polevíme, ale dokázali jsme se z toho dostat, protože druhou třetinu jsme se v podstatě jenom bránili. Takže já myslím, že je to super, že jsme vyhráli konečně za 3 body. Dostal jsem pukem do nohy a myslím, že to nebude nic zvláštního. Úplně jsem se zastavil, koukal jsem jenom na ten puk, jestli to tam dojede opravdu a ještě tam dojížděl bába, že tím to bylo vlastně jako pojištěný. No. Jsem za něj rád. Já myslím, že to tady je všechno na jako pěkný úrovni. Nemůžu jako nic říct špatného. No. Škoda, že se jako zanedbal, nebo prostě, že se nepovedl ten začátek, že to mohlo být klidnější, nebo mohlo se hrát úplně jinak, no. Ale nedá se nic dělat, musíme to zvládnout. Já bych se přiznal, tak ten program ani moc nevím, jaký následuje. Vím, že v pondělí ještě máme nějakou předehrávku a potom po Vánocích uvidíme, jak to bude. Já myslím, že v lednu se hraje hodně zápasů. A co bude nejdůležitější, urvat určitě co nejvíc bodů a zkusit se dotáhnout na toho předposledního nějakým způsobem. A hlavně hrát takhle, jako jsme hráli tady. Fandili celou dobu, za to jim musíme poděkovat, že nás pozbuzovali a nepřestali ani, když vlastně Kadaň srovnala na 2-2. Takže za to jsme rádi a doufáme, že ještě jako se zvýší jejich počet tím, jak budeme hrát a vyhrávat, doufám. Po tom vyrovnání vlastně jsme se už jenom jsme se hodně jsme se bránili a nedokázali jsme ani to převést přes červenou čáru a třeba aspoň nahodit tím, aby jsme si trošku odpočinuli, no ale zaplať pán Bůh. Jsme z toho neinkasovali, podržel nás i brankář, který chytil teda hodně dobře. No a udrželi jsme to, no a pak jsme dali vlastně toho třetího góla z nějakého breaku, a což jsme si tak nějak říkali, že když budeme poctivě bránit a snažit se to vyhazovat, že určitě tam někdo z nich propadne a pojedeme nějaký break a to se povedlo.